Takže dobré dopoledne, takže čekáme na kolegu, to měl vlastně uvést, ale asi to odstartujeme tím, že to uvedu já, i když jsem to zatím nevěděl. Poprosím nejdřív ty, co nás sledují na streamu, aby si zapnuli nebo se přihlásili do slajdu, kde můžou pokládat otázky, které se budou nějak řadit a budou se nějak jakoby preferencovat, takže to prosím, aby se přihlásili, aby měli šanci se i ptát, aby to samozřejmě bran a tak dále. Tak, vemu si program ještě. A protože teda nevidím Romana Bukáčka, který měl vlastně to zahájit za tu naši část, která je ze Žďáru nad Sázavou a která vlastně dělala původní konferenci asi před 5 lety, myslím, že ve Žďáru, pokud jste na ní někdo byl, tak de facto jsme se snažili na ní tak trochu navázat, vlastně použít to, že už to někdy bylo, aby to nebyla vlastně akce, která vzniká úplně z nuly. Takže vás vítám i jménem právě Žďáru nad Sázavou a Romana Bukáčka a Jana Šedo. Moje jméno je Petr Lešek, ještě tady vlastně je strašně důležitá, důležitější než já, Veronika Kovářová, která se o vás stará. A dovolím si teda zahájit konferenci. Doufáme, že bude na jedné straně neformální, protože si myslíme, že hlavní tématem spíš, že to byste se navzájem vlastně jakoby poznali, potkali a mohli si říct svoje vlastní zkušenosti. Ale zároveň bychom vám rádi nabídli díky našim řečníkům i hodně zkušeností, které můžete uplatnit u sebe doma. Oproti té vlastně původní konferenci před 5-6 lety, dneska takový fokus na městský architekty, nebo prostě architekty na malém a středním městě, protože si myslíme, že jsou takovým vlastně ne hybatelem, motorem, ale jakoby takovým jakoby klíčovou osobou, která vlastně dokáže s tím městem obcí něco udělat. Ve smyslu, že to je odborník, který rozumí vlastně péči o prostředí a dokáže být jako partnerem jak veřejnosti, tak té politické reprezentaci. Máme, jak jste pochopili, dneska vlastně dopolední blok. Ten dopolední blok jsou vlastně o něco delší prezentace. My jsme tak poprosili právě vlastně ty vystupující, aby nejen přinášeli svoje zkušenosti a trochu je zobecňovali. Proto vlastně mají i více času a děkujeme, že se toho ujmuli. Jinak to téma bude vlastně vždycky podobné, protože všichni ty přednášející dneska, dopoledne, odpoledne, jsou vlastně lidé, kteří mají dlouhodobou zkušenost právě s tématem vlastně architekta na malém a středním městě. Takže budou říkat svoje vlastně zkušenosti a zároveň aspoň teda ty dopolední i zobecňovat. Systém bude takový, že vždycky bude ta přednáška, po ní předpokládám jako několik dotazů, který budu tak nějak jako korigovat já, aby se to nebylo příliš dlouhé. A potom ještě na konci toho dopoledního bloku, který jsou vlastně 4 přednášky, bude i debata, která vlastně bude teda jakoby hromadnější. A stále vlastně říkám, že je to na vás, jak vlastně vytěžíte ty přednášející a to vlastně, co vám ukážou, anebo případně, co vám ještě můžou doplnit. Takže asi jdeme na to. Pozvu prvního přednášejícího Jakuba Kuchlíka, který se ujme takové vstupní věci, a sice role architekta na malém a středním městě. Ještě ho uvedu, že vlastně on má tu zkušenost jakoby extrémně, jako vlastně většina právě z přednášejících rozsáhlou. Začínal vlastně jako městský architekt na malém městě, pak se dostal do pozice radního na středním městě a teď vlastně ještě dokonce na kraji, jakoby vlastně ne přímo krajský architekt, ale vlastně někdo, kdo v této pozici do jisté míry vystupuje. Takže to všechno vlastně shrne a zároveň řekne něco obecnějšího. Přemýšlím, jak to mikrofon máš, takže můžeš. Takže děkuju a začínáme.